nas tyle się znam, tej chwili, jak w drugiej uchwały. Tak, ale ja pytam, dlaczego teraz to dobra, bo ona si przedstawić skupinu, która tworzyła swoim sposobem společně, swoim sposobem sama. Tak je to dobře, a ještě jestli můžu vás poprosit, jestli byste přečetli ty cedulky, co mají na hlavě a je to napisy, jestli to dokážete přečíst. Tak dlouho je Gaia. Je to Veronika. Ano. Pravo úplně je Aňa. Ne. Prostřed je Kačena. Ne. Jo. Tak to je to, co to je Anička, ona tam má příjmení, nemá to napsaný. Aha, dobře. Poslední, jestli to přečtete? Aňa, to je Aňa. Ne, to je Míša. Míša, to je Míša. Thank you.
Karel? Tak Karel to není, protože Karla žádného ve třídě má, nemáme. To máte dobře a máte dobře. Lila na konci je také dobře. Zkuste odhadnout. Kamil? Výborně. Strašně se nám to líbilo, Míša, my jsme vymluvili pro všechny, je to tak?